Honzo, Honzo. Máš ještě dvě minuty. Dáme sledují minutu do jedné a pak si nahodíme čas. Lukáš, jedem! Hezky. České cyklistiky a paní Kaselová, majitelka Kaselovy Tyly. Na dalším místě skončil na čtvrtém místě Jan Ku Michal, CK Jindříku Hradec, na pátém Železný Roman, CK Horal Filip, na šestém místě CK Jindříku Hradec a na sedmém místě Tuma Libor, CK Jindříku Hradec. To je samej Hradec. Filip. Má osmičku? Osmičku, no. To nastupuje, ne? Ať
se tam pověsí, ať se šetří. Lukáši, schovej se! Nebo to má mikrofon, nebo nemá? Ano. Opět? Nejdá těžší, ne? Vůbec nezahodí, jo. Vůbec jde na spíku, jo. No ale... Jedou. Jako trénem. No tak jedou, oni jedou do 100 km, 20 km. To je... Pěkná krajina, že? No tak, a lámej to tam. Máš zkušenosti už s tím natáčet z auta? Jo. Jak to pak vypadá? Není to moc roztřesený? Z tohle houpacího auta. Doprava, no, doprava.
Já jsem to vypnul toho středního.